Já jsem Lenka a vítám vás u našeho průvodce roletami Den a noc. Dneska si ukážeme otevřenou kazetu a vysvětlíme si, jaké jsou její přednosti, výhody, jak ji správně zaměřit a také namontovat. Se vším nás seznámí náš odborník na rolety Ondra. Začneme rovnou vlastnostmi této kazety. Je to kazeta nejlehčí, kterou na e-shopu u nás na Fexi máme. Je možné ji zavěsit na rám okna, můžete ji vrtat na okno, můžete ji taky vrtat do zdi nebo do stropu, ale nejoblíbenější montáž je právě to zavěšení pouze na rám okna. I přesto, že se jedná o nejlevnější kazetu, kterou u nás na Fexi máme, je složená, sešroubovaná, má zadní nosný profil a vyrobíme vám ji přímo na míru. Jaké jsou možné barvy profilu u otevřené kazety? U té otevřené kazety máme tento standardní bílý profil, hodící se pro bílá okna, a pak tady tento hnědý zase pro hnědá okna. A co se týče velikosti, máme tam nějaké omezení, nebo v jaké šířce a případně výšce dokážeme tu otevřenou kazetu vyrobit? U šířky vyrobíme tu otevřenou kazetu až do 160 cm. U té výšky je to 240 u většiny typu látek. Důležité u těch kazet je, že jsou vyrobeny na míru, takže je nemusíte některak dál upravovat. Pokud jsou rolety vyráběné přímo na míru, určitě bude třeba okno správně zaměřit, tak jak na to? První je důležité vědět, jestli budete roletu zavěšovat nebo vrtat do zdi. Pokud začneme tím nejjednodušším, a to je zavěšením, popřípadě vrtáním přímo na rám okna, tak šířku zaměřujeme včetně zasklívací lišty, tak aby ta látka přesáhla přes sklo, neprosvítalo bokem, ale zároveň nenarazila do kliky. U té výšky tam klidně můžeme nechat výšku celého rámu po otevření. Pokud zůstane něco na tom válci navinu, to vůbec to nebude ničemu vadit. A jak správně určit velikost rolety, pokud ji chceme vrtat do zdi nebo do stropu? Na Fexi je nejdůležitější vědět, že zaměřujete šířku a výšku látky. Ta látka, pokud vrtám do zdi, by měla přesahovat celý výklenek. Na každou stranu klidně 3 až 5 cm. Na výšku je dobrý aspoň těch 10 až 15 cm. Co se týče vrtání do stropu, tak tam řešíme, kam až chceme tu roletu svinout. Nejčastěji je to k parapetu, nebo k topení, nebo k podlaze. U zaměření šířky pro vrtání do stropu jsou dvě základní varianty. Buď vrtám do stropu před výklenek, v tu chvíli potřebuji přesah 3 až 5 cm na každé straně, no anebo vrtám do stropu výklenku. Tam je potřeba u té otevřené kazety odečíst 5 cm, protože právě zaměřuju šířku látky. Ujasnili jsme si, jakým způsobem chceme rolety upevnit a máme vše správně změřeno. Jak potom postupovat při jednotlivých typech montáže? Opět začneme tím zavěšením, což je to nejjednodušší, co na Fexi máme a nemusíte nikam vrtat. Na zadní nosný profil pouze nasadíme plastové háčky, které potom nasadíme na otevřený rám okna a docvakneme. Pokud chceme, můžeme nainstalovat i silon. Pokud ho nainstalujeme, roleta při otevření okna na ventilačku zůstane přímo na okně a nebude se nám odchlipovat do místnosti. Silon upevníme tak, že opět spodní plastový háček zacvakneme za spodní rám okna, protáhneme silon ozubeným kolečkem a to potom zaaretujeme do toho plastového háčku, který už máme na okně. Pokud chci nebo musím roletu do okna navrtat, bude už tady postup složitější? Vrtání na rám okna taky není složité. Stačí přivrtat 2 až 3 plíšky na horní rám okna a roletu stačí pouze zacvaknout. Se silonem je ta situace úplně stejná. Pokud chci nainstalovat silon, můžu, v tom případě navrtám spodní díl a zaaretuju silon. Jak jsme viděli, montáž na okno je opravdu velice jednoduchá. Jak můžeme připevnit roletu do zdi nebo do stropu? Je to velmi obdobné, akorát používáme větší šrouby s moždínkama. Pokud vrtám do zdi, tak ta roleta bude vypadat takto. Pokud vrtám do stropu, horní dílky budou ve stropě a tím pádem roleta bude zacvaknutá a bude vypadat takto. Nyní si řekneme, jak nakoupit otevřenou kazetu. Začneme výběrem látky. Na e-shopu Fexi najdete přes 180 látek. V
pomocí filtru si zvolíte požadované barvy, míru zatemnění a zda chcete žíhanou látku nebo ne. Jakmile máme vybranou látku, v detailu produktu si zvolíme požadovanou kazetu. Zadáme naměřenou šířku a výšku v centimetrech. Vybereme si, na které straně budeme mít řetízek a podle toho si zvolíme stranu mechanismu. Podle barvy okna nebo preferencí vybereme barvu mechanismu. Zvolíme požadovaný typ montáže a pokud vám nebude něco jasné, můžete u každého parametru kliknout na otazník a v něm najdete jednoduchý popis a obrázky. Pak už jen stačí roletu přidat do košíku, vybrat požadovaného dopravce a typ platby, vyplnit všechny údaje pro doručení a do 10 dnů máte roletu doma. Co se děje po objednávce? Jakmile vytvoříte objednávku, tak ji pečlivě zkontrolujeme, případně vám i zavoláme a ověříme si detaily. Pokud si před objednávkou ještě nebudete s čímkoliv jistí, můžete nám zavolat a využít tak naši službu bez starostí. A pokud si nejste jistí s výběrem látky, rádi vám pošleme až 8 vzorků zdarma. Ty si doma můžete přiložit k sedačce, podlaze a vybrat si ten správný vzorek přímo pro vás. Pokud máte vybranou látku, správně jste změřili vaše okna a víte, jakým typem budete rolety montovat, stačí už jen objednat na www.fexy.cz.